Bobby Dunbar se narodil jako první syn Lessie a Persimu Dunbarovým z Opelousa v Louisianě. Narodil se 23. května 1908. V srpnu 1912 se Dunbarovi vydali na rybářský výlet k nedalekému jezeru Swayze Lake v okrese St. Laundry v Louisianě. Během tohoto výletu 23. srpna Bobby zmizel. Po 8měsíčním pátrání úřady vypátrali Williama Cantwella Walterse, který pracoval jako podomní údržbář a specializoval se na ladění a opravy klavírů a varhan. Walters cestoval do Mississippi s chlapcem, který podle všeho odpovídal popisu Bobbyho Dunbara. Walters tvrdil, že chlapec je ve skutečnosti Bruce Anderson, syn ženy, která pracovala pro jeho rodinu. Uvedl, že chlapcova matka se jmenuje Julie Andersonová a že mu chlapce dobrovolně svěřila do péče. Přesto byl Walters zatčen a úřady poslali pro Dunbarovi, aby přijeli do Mississippi a pokusili se chlapce identifikovat. Zprávy z tisku se liší, pokud jde o první reakci mezi chlapcem a Lessie Dunbarovou. Zatímco jedna zpráva uvádí, že chlapec okamžitě matku poznal a oba se pak objeli, jiná uvádí pouze to, že chlapec plakal. Lessie Dunbarová řekla, že si není jistá, zda je to její syn. Podobné rozpory byly i v novinových zprávách o prvním setkání chlapce s mladším synem Dunbarových, Alonzem, kdy jedny noviny tvrdily, že chlapec Alonza okamžitě poznal, oslovil ho jménem a políbil ho, zatímco jiné uváděly, že chlapec nejevil žádné známky toho, že by Alonza znal. Druhý den po koupání chlapce Lessie Dunbarová uvedla, že pozitivně identifikovala jeho mateřská znaménka a jizvy a byla si pak jistá, že je to její syn. Chlapec se s Dunbarovými vrátil do Opelousasu, kde se s mnoha fanfárami slavil návrat domů. Krátce na to přijela Julie Andersonová ze Severní Karolíny, aby podpořila Waltersovo tvrzení, že chlapec je ve skutečnosti její syn Bruce. Andersonová byla svobodná a pracovala pro Waltersovu rodinu jako pomocná síla na poli. Uvedla, že Waltersovi dovolila, aby si vzal jejího syna pouze na dvoudenní výlet, který měl být návštěvou jednoho z Waltersových příbuzných. Dále tvrdila, že nesouhlasila s tím, aby si Walters vzal jejího syna na více dní. Podle novinových zpráv bylo Andersonové představeno 5 různých chlapců, kteří byli přibližně stejného věku jako její syn, včetně chlapce, o kterého se ucházeli Dunbarovi. Když byl dotyčný chlapec představen, nedal údajně nijak najevo, že by jí poznal. Julie ale svého údajného syna mezi ostatními nedokázala rozpoznat. Při opětovném setkání s chlapcem následujícího dne, kdy jí bylo dovoleno ho svléknout, řekla, že si je jistá, že chlapec je skutečně její syn Bruce. To už se však roznesla zpráva o tom, že se jí ho nepodařilo pozitivně identifikovat na první pokus. To spolu se skutečností, že noviny zpochybňovaly její morální charakter, když měla 3 nemanželské děti, vedlo k tomu, že byla její tvrzení zamítnuty. Andersonová neměla peníze na dlouhý soudní spor a vrátila se domů do Severní Karolíny. Později se vrátila do Louisiany na Waltersův proces, aby potvrdila jeho nevinu a prosadila, aby soud určil, že chlapec je její syn. U soudu se seznámila s obyvateli města Poplarville ve státě Mississippi, z níž mnozí také přišli prohlásit Waltersovu nevinu. William Walters a chlapec strávili v Poplarville během svých cest poměrně dost času a tamní komunita je dobře znala, přičemž řada z nich tvrdila, že Walters s chlapcem viděla ještě před zmizením Bobbyho Dunbara. Navzdory jejich svědectví dospěl soud k závěru, že chlapec byl ve skutečnosti Bobby Dunbar. Walters byl odsouzen za únos, zatímco chlapec zůstal v péči rodiny Dunbarových a zbytek života prožil jako Bobby Dunbar. Po procesu obyvatelé Poplarville Andersonovou přijali a ona zde začala nový život. Nakonec se vdala a měla 7 dětí. Podle potomků se stala zbožnou křesťankou. Pomohla založit kostel a pracovala v místní malé komunitě jako zdravotní sestra a porodní bába. Ačkoliv její děti uváděly, že její život byl po usazení v Poplarville šťastný, říkali, že přesto často mluvila o svém ztraceném synovi a že jejich rodina ho vždy považovala za uneseného Dunbarovými.
Poté, co si Walters odpykal 2 roky z trestu odnětí svobody za únos, uspěl jeho advokát s odvoláním proti rozsudku a Waltersovi bylo přiznáno právo na nový proces. S odvoláním na příliš vysoké náklady prvního procesu ho prokurátoři v Opelousas odmítli znovu soudit a místo toho ho propustili. Po propuštění z vazby se Walters vrátil k potulnému způsobu života. Zemřel 7. dubna 1945 a byl pohřben v Pueblu v Kolorádu po boku své manželky. Vnuci Waltersova bratra uváděli, že v době jejich dětství obvykle navštěvovali jejich dědečka několikrát do roka a že během těchto návštěv Walters vždy tvrdil, že je ohledně obvinění z únosu nevinný. Chlapec, vychovaný jako Bobby Dunbar, se oženil, měl 4 vlastní děti a zemřel 8. března 1966. Byl pohřben v Opelousas v Louisianě. Jeho žena zemřela v roce 1994 a byla pohřbena vedle něj. Léta po smrti Bobbyho Dunbara začala jedna z jeho vnuček, Margaret Dunbarová Catraidová, vyšetřovat události na vlastní pěst. Procházela novinové zprávy, vedla rozhovory s dětmi Julie Andersonové a zkoumala poznámky a důkazy, které předložil Waltersův obhájce při soudním procesu a odvolání proti únosu. Ačkoliv Catraidová původně doufala, že se jí podaří prokázat, že její dědeček byl Dunbar, její výzkum ji nakonec přivedl k pochybnostem o jejím přesvědčení. Poté, co se v roce 2004 na rodinu obrátil reportér agentury Associated Press, Bob Dunbar Jr. souhlasil s tím, že se podrobí testům DNA, aby se tato otázka vyřešila jednou provždy. Výsledky ukázaly, že Dunbar Jr. není pokrevně spřízněn se svým údajným bratrancem, synem Alonza Dunbara, který byl mladším bratrem Bobbyho Dunbara staršího, tedy původního Bobbyho Dunbara, který se ztratil v roce 1912. Z toho vyplývá, že před lety nalezený chlapec, nesprávně identifikovaný jako Bobby Dunbar, téměř celý život žil život někoho jiného. V březnu 2008 byl odvysílán rozhlasový dokument Duch Bobbyho Dunbara, který o vyšetřování případu natočila Margaret Dunbarová Catraidová. Vyjádřila vlastní názor, že skutečný Bobby Dunbar s největší pravděpodobností spadl do jezera Swayze během rybářského výletu a byl sežrán aligátorem. Prozradila, že výsledky jejího vyšetřování přinesly radost rodině Julie Andersonové jako ospravedlnění jejich tvrzení a také rodině Williama Walterse jako zproštění obvinění z únosu, které proti němu vznesla. Uvedla také, že její zjištění zaselo neschody v její vlastní rodině, neboť většina dědečkových dětí a vnuků se považovala za členy rodiny Dunbarových, vážila si svých stávajících příbuzenských vztahů a měla Catraidové za zlé, že se do věci ponořila a že pomohla obnovit toto téma z hlediska pozornosti veřejnosti. Osud skutečného Bobbyho Dunbara, který se v roce 1912 ztratil rodičům na výletě u jezera, je dodnes záhadou. Díky téměř neuvěřitelnému rozuzlení lze jeho příběh považovat za jeden z nejzáhadnějších případů zmizení moderní historie. Pokud se vám video líbilo a chtěli byste mě podpořit, určitě nezapomeňte dát like, odběr a popřípadě video sdílet. Uvidíme se u dalšího videa.